Byla jednou jedna myška, která bydlela ve starém stromu. Jednoho dne se rozhodla, že si zasadí kytičku na zahrádku. Pak vzala motičku a šla zasadit kytičku. Každá kytička, aby vyrostla, potřebuje sluníčko a vodu. A se o kytičku hezky starala. Netrvalo dlouho a kytička myšce začala růst přímo před očima. Kytička rozkvetla, udělala radost nejen myšce, ale i včeličkám.